Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání a dneska to bude na téma introverti a ne pochopte a objevte svoje silné stránky. Já počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, že mě dobře slyšíte a že mě vidíte. Jinak mé jméno je Bára Englišová a jsem terapeut a coach neurolingvistické psychoterapie. To dnešní téma jsem si připravila právě na takový popud nebo jako odezvu k vašim dotazům ve vašich mailech. Velmi často mi píšete, že jste introvertní, že máte povahu, která vám znemožňuje se seznamovat s lidmi, že se bojíte, že nedosáhnete úspěchu, že nenajdete vztah, že se neprosadíte v tomto dynamickém a vlastně velmi extrovertním světě. Víte, z mého pohledu se velmi mnoho introvertů podceňuje. A vzhledem k tomu, že takovou introvertní povahu má minimálně třetina obyvatel naší země, tak by bylo možná fajn si říct, co toto zaměření vlastně přináší dobrého a co ve vašem životě. Naopak, díky tomu, že introvertní jste, můžete mnohem lépe kultivovat. S čím můžete počítat a tak dále. Takže ještě jednou vás srdečně zdravím u dnešního vysílání. Děkuji za vaše zpětné vazby. Dívám se, že se připojujete a můžeme pomalu začít. Já vždycky, když čtu nějaký váš e-mail, který mi píše někdo, kdo má o sobě představu, že introvertem je, tak mi bývá velmi často smutno. Většinou takový mail začíná tím, že zkrátka si nevíte sami se sebou rady. Teď v době koronavirové to bylo ještě s těmi sociálními kontakty mnohem složitější a pro lidi, kteří mají problém, i když koronavirus nebo koronavirová doba jakoby není, tak je to velmi složité, protože opravdu být uvězněný za svým počítačem nebo za svým notebookem nebo za svým mobilem a s někým si psát je přece jenom trošku jiná disciplína než potom, když ten člověk musí vyjít mezi lidi, musí do nějakého kolektivu a tak dále. A pokud máte o sobě takovou představu, že zkrátka ty vaše verbální dovednosti nejsou takové, abyste zaujali ten dnešní rychlý dynamický svět, tak si myslím, že může být velmi, velmi lichá. A toto dnešní vysílání je tady právě proto, abyste přišli na to, že vlastně máte v sobě obrovské dary. Z mého pohledu jsou obě ty skupiny vlastně v tom kolektivu důležité. Akorát, že extroverti jsou vyloženě koncentrováni, nebo jejich pozornost směřuje na to, co je venku. To znamená, oni nemají problém reagovat na ty vnější vlivy a přijde nám, že v té dnešní společnosti se pohybují jako ryba ve vodě. Kdežto introverti mají sami v sobě svůj svět a nejsou schopni, ale kdy ani ochotni, ten vnější svět moc akceptovat anebo ho pouštět dovnitř. Otázkou je, co je v jaké oblasti lepší. Já vám teď tady řeknu jednu poměrně zásadní informaci. Já jsem sama introvert, vůbec to tak nemusí vypadat, protože člověk samozřejmě skultivuje nějaké dovednosti a tak dále. Ale vždycky, když si můžu vybrat, tak opravdu upřednostňuji úzký kruh přátel, který mám roky, upřednostňuji dlouholeté, stabilní kamarádské vztahy. Upřednostňuji ticho a klid. Roky nemám doma televizi, vlastně z naší rodiny jí nemá vícero lidí, ale to není důležité. Chci říct, že nejsem napojena na televizi, nemám potřebu si pouštět jakékoliv pořady, nepoužívám vůbec rádio, dokonce už ani v autě. Zkrátka mám ráda takový ten klid, a vždycky, když se mě někdo zeptá, jestli mě to nenudí, nebo jako co dělám, když je všude ticho a jakoby nepotřebuju tu kulisu a ty vzruchy, tak vždycky odpovídám, že mám neskutečně pestrej, barevnej a bohatý svět tady uvnitř. A pro lidi, kteří to mají opačně a kteří jsou vázáni na ty vnější vlivy, je to
Velmi složitý pochopit, protože všichni jsme jedinečné bytosti a každá z nás to má zkrátka jinak. A teď je důležité teda pochopit, v čem je dobrý, když už introverti jste, jakoby mít ty určité věci a co vlastně můžete kultivovat, nebo co může být to, co vám otevře dveře do toho dnešního dravého světa, ve kterém si nikdo až tak moc nebere servítky. Víte, hodně se říká, že člověk, když je introvert, tak nemá rád lidi. Tak je vlastně jakýsi podivín anebo asociál a už málo kdy se dodává, že to je naopak člověk, který opravdu má třeba přátel méně, ale má s nima velmi, velmi pevné a dlouholeté vztahy. Že ten člověk oceňuje hluboké rozhovory, než nějaké prostě plytké povrchní tlachání, které naopak upřednostňují extroverti a tím třeba udržují určitou dynamiku té komunikace v té široké společnosti. Každopádně přednosti, které kultivují introverti, těch je poměrně velká řada. A pokud o nich nevíte, tak pevně věřím, že to dnešní vysílání vám dá třeba tipy, na co se zaměřit, pokud jste si jisti, že extroverti z vás opravdu nikdy, nikdy nebudou. Takže první věc, kterou já velmi oceňuji a která mi přijde velmi důležitá, je taková ta vlastní autentičnost, vlastní jedinečnost. Víte, schovávání se v tom našem introvertním vnitřním světě, to je vlastně odklánění pozornosti od nucené snahy toho vnějšího ostatního světa nás na sílu donutit akceptovat nějaká společenská pravidla, nějaké společenské normy, anebo zkrátka nějaké pseudovize, o kterých si většina lidí myslí, že jsou v uvozovkách normální. Většina introvertů, jak má takovej ten svůj vnitřní svět, tak je opravdu hodně, hodně pozornostně nakloněná dovnitř. A třeba pro extrovertní rodiče mít introvertní dítě je poměrně velká zkouška. Protože pokud vy se rádi chodíte bavit, pokud rádi navazujete vztahy, rádi chodíte na návštěvy, milujete společenské akce a najednou vám sedí doma prostě dítě, které kouká do stolu, nechce se skoro bavit a to není ještě ani v pubertě a vlastně kouká do zdi a vy máte pořád pocit, že se nudí nebo že je otrávené nebo že byste mu měli dodat nějaké podněty. A ono přitom jenom hloubá, ono jenom přemýšlí a vlastně mapuje tu svoji krajinu, kterou má uvnitř. A ve chvíli, kdy to tak člověk má, tak opravdu sám v sobě nachází nepřeberné množství věcí, na které může naklonit tu pozornost. Takže jako například extrovert vidí neskutečné množství podnětu venku, tak introvert vidí neskutečné množství třeba témat pro jeho bádání uvnitř sama sebe. A je dobrý respektovat obě skupiny a je dobrý do takového člověka nerýpat a nepodsouvat mu neustále nějaké podněty, protože on o ně nestojí. Naopak, pokud to budete dělat pravidelně a na sílu, tak buď se začne vaší přítomnosti vyhýbat, anebo pokud se nestane toto, tak určitě bude podrážděný nebo nevrlý, protože je to úplně to samé, jako kdybyste vy byli jako extroverti třeba na nějakém úžasném koncertě, kde skáčou tisíce lidí a někdo vás v tom nejlepším vzal za ruku a odtáhl vás na WC a tam vás zavřel. Tak takhle se cítí introvert, když ho neustále z té jeho ulity vytahujete ve vašich očích za úžasným světem tam venku. Takže první věc je, že většina introvertů opravdu díky tomu, že nemá tu pozornost, tu koncentraci napojenou na ten vnější svět, na to, co se děje kolem něj, tak dokáže kultivovat ty věci, které má v sobě uvnitř. Většinou tam najdou. Najdou tam něco specifického, co můžou potom vyšlechtit až do určité vize nebo poslání, za kterým potom začnou směřovat. K tomu vlastně se váže hned druhá věc nebo druhá dovednost introvertu. Já ji říkám tichá síla,
kdybych to měla k něčemu připodobnit, tak je to jako vlna tsunami, o které nikdo neví, nikdo ji neslyší a najednou tady je a má obrovský důraz. U introverta je to o tom, že on opravdu si většinou jde za svým. To znamená, nekouká doleva, doprava, nezajímá ho rozptýlení, nezajímají ho ty vnější vlivy, jak už jsem říkala. A on dokáže opravdu udržet ten fokus a směřuje za tím svým posláním. A možná se zdá, že třeba zrovna na cestě k nějakému úspěchu toto je pro introverty mnohem jednodušší, než pro lidi, kteří neustále ze všech stran jako magnety vlastně chytají další a další a další podněty, které je vlastně ruší a které jim znemožňují, aby se udrželi na té přímé cestě k tomu jejich cíli. Třetí věc, kterou introverti dokážou velmi, velmi dobře kultivovat, je tvořivost, protože ve chvíli, kdy vy máte opravdu velmi klidný ten svůj vnitřní svět, kdy jste napojeni na vlastní já, kdy vlastně znáte tu krajinu svého podvědomí, protože se tam neustále v myšlenkách i v pocitech procházíte, tak vy máte chvílema chuť si to tam jakoby zpestřit, jakoby si to podvědomí nějakým způsobem obohatit a zapojíte fantazii a většinou z toho vznikne něco extrémně tvůrčího. To znamená, ten člověk začne malovat obraz, nebo já nevím, něco batikuje, nebo něco vytváří, nebo háčkuje krajky. Zkrátka, jak je uzavřený v tom svém prostoru, kde už to zná a kde třeba mu přijde, že těch vzruchů najednou je méně, tak on má potřebu z té přebytečné dynamické síly něco vytvořit. Kdežto extrovert se většinou naváže na cokoliv, co se mu vlastně zvnějška nabízí a má o program postaráno. Takže možná, nechci paušalizovat, ale možná, že introverti mají mnohem blíž jakoby k naplnění té tvořivé složky vlastního bytí. Další věc, kterou považuji za velmi důležitou, je, že jsou výborní ve strategiích, protože většina extrovertů upoutává pozornost skrze verbální projev. Skrze to, jakou mají mimiku. Zkrátka, extrovert někam přijde a říká se, že ho je všude plno. Jeho plná místnost a dokáže si podmanit dav. Introvert si většinou stoupne někam do rohu a mlčí. Tu verbální složku vůbec používáme málo mezi lidmi. Pokud nemusíme, pokud nás někdo nevyzve nebo se nás někdo neptá, většinou pozorujeme. A v tom je ta tichá síla, protože pokud vy jenom pozorujete, tak to není jenom, protože vy něco vidíte, vy něco vnímáte, vy něco slyšíte. A na základě této dovednosti, která se většinou vycizelizuje úplně do maxima, tak dokážete vlastně upoutat pozornost později, ne skrze řeč nebo ne skrze to verbální sdělení, ale skrze něco, co ve vás vznikne. Bývá to nějaký nápad, bývá to nějaké poselství, bývá to nějaká informace, která se člověku vynoří z toho podvědomí a on ji pak vlastně nenásilně formou nějaké strategie pošle do toho éteru a ta informace může být prospěšná pro mnohé další lidi. Jako další, co považuji za introvertu jako takovou docela dobrou vlastnost, je, že oni budují velmi hluboké a dlouholeté vztahy. Nemyslím teď na poli partnerské, mluvím o přátelích, mluvím o známých, mluvím o pracovních kontaktech. Většinou člověk, který se, když to řeknu na rovinu, nerad seznamuje s novými lidmi, není to úplně jeho koníček, nerad navštěvuje nová místa, zkrátka je v tom svém, v uvozovkách, uzavřeném světě, tak kultivuje ty vztahy, které má, kdežto extrovert, který se může denodenně lusknutím prstům seznámit s kýmkoliv, tu potřebu většinou nemá. Vypozorovala jsem, že extroverti mění častěji přátelé, mění častěji práci, mění častěji pracovní kolektiv. Je to pro ně velmi snadné, je to pro ně přirozené, nemají vlastně stres toho, že budou poznávat neustále nové lidi, že budou vytvářet nové vazby.
kdežto introverti většinou budují hluboké vztahy, dokáží odpustit, dokáží v těch vztazích nalézt něco hlubšího. Ale chtěla bych zároveň říct, že ne vždy to je ideální, protože se může stát, že na těch vztazích někdy až nezdravě lpí. To znamená, že nedokáží odhadnout ten bod, kdy už jim takový vztah škodí a posunout se dál, ale právě proto, protože se jim nechce vlastně věnovat energii nalézání vztahu nových, tak v nich setrvávají někdy, i když už je to pro ně neprospěšné. Takže tady u toho bodu je to takový dvojí metr. Ostatně jako u všeho v našem životě. A poslední bod, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je, že u introvertů je velmi dobře většinou za ta léta toho pozorování a mlčení a postávání někde bokem vyvinutá intuice. Jsou to lidé, kteří ostatní lidi spíše navnímávají, spíše cítí, a aniž by museli do toho zapojovat nějakou argumentaci, tak skrze to jejich energetické pole většinou vědí, s kým mají tu čest. Zkrátka vědí, na čem s kým jsou, cítí to. Někdy to nedovedou ani verbálně zdůvodnit, někdy o to ani nestojí, ale vědí to. A to si myslím, že je vlastnost, kterou by měly kultivovat všechny lidské bytosti, protože ji máme úplně všichni. Akorát zase, čím víc podnětů zvenku, čím víc vztahů, čím víc lidí kolem vás, tím méně času na to nejdůležitější, a to je vlastně péče o sebe sama, o svoje já, o nalezení vlastního poslání a tak dále. Takže já pevně věřím, že toto téma pro vás bylo přínosné, protože jste si opravdu o něj hodně psali a protože jsem si zkrátka řekla dost, proč by mi měli neustále lidé psát, že díky tomu, že mají introvertní povahu, tak musí z jejich pohledu žít mnohem hodnotnější život, mnohem méně smysluplnější život, a proč by měli žít v pocitu, že ta jejich sebehodnota jako bývá velmi nízká a tak dále. Takže konec těmto neprospěšným věcem a zkuste koncentrovat, milí introverti, pozornost na to, v čem máte velmi, velmi slušně našlápnuto. Já vám zase dám stručné body pod záznam tohoto vysílání, stejně tak jako včera. Budu to tak už dělat trvalé, protože jste si o to psali. A i mně to dává smysl, takže věřím, že to pro vás bude fajn. A budu se na vás těšit u zítřejšího živého vysílání. Na viděnou zase tady na stránce Detoxikuj život. Mějte se krásně.